já jsem Gergon a dneska bych vám rád představil tuhle deskovou hru Adventure Begins. Sponzorem tohle pořadu je Fifth a tuhle deskovou hru najdete na jejich obchodu, takže dole v popisku pod videem určitě bude odkaz přímo k tyhle deskové hře. Proč jsem se odhodlal recenzovat nebo udělat rozbor deskové hry? Protože tahle je napůl rozkročená mezi deskovou hrou a RPGčkem. V tyhle hře skutečně vybíráte a stavíte si svého hrdinu, máte na výběr z několika možností. Ten hrdina se může posouvat z první na druhou úroveň. Ty hrdinové společně jako družina procházejí nějaký lokace, zažívají tam dobrodružství. Je v tom prvek vypravěčství, jsou tam nějaký nepřátelé, který porážejí. A je to hodně provázaný jakoby s takovým tím klasickým vypravěčstvím toho PJ a hráčů právě v klasických RPGčkách. Takže mi se tato disková hra hrozně líbí. Je pro 2 až 4 hráče, já si myslím, že nejlepší je v 5. Protože u hře 2 až 4 hráčů se tam střídá role, dejme tomu toho vypravěče. Vždycky v každém kole jeden ten hráč předčítá ostatním ten úkol pro tu danou lokaci a myslím si, že kdyby se to hrálo v 5 a ten jeden měl neustále tu pozici toho vypravěče a odehrával to dobrodružství s ostatníma, a oni by každý hráli za svého hrdinu a procházeli ty lokace a poráželi monstra a zažívali ty dobrodružství, tak je to skutečně desková verze RPGčka a myslím, že to je vynikající věc. Buď pokud chcete si zahrát něco ve stylu RPGčka, nemáte moc času, tohle je hra, kterou máte třeba za hodinku odehranou, nechcete hrát celovečerní nějaký dobrodružství, a nebo pro úplný nováčky, který vůbec netušejí, jak jako RPGčko hrát, hráči neumějí popisovat svoje akce a tohle všecko, tak tahle hra vás s tím provede tak jako postupně, jsou tam kartičky, které musíte popisovat, co děláte, vymýšlet, jakou akci vlastně provedete. A je takový nenásilný způsob, jak se naučit tohleto vypravěčství a popisování akcí právě potom v RPGčkách. Takže si myslím, že z tohle hlediska to je opravdu vynikající hra a že si užijou jak hráči RPGček, tak i úplní nováčci, kteří si to chtějí jenom vyzkoušet. Třeba právě na tu hodinku nebo hodinku a půl, jaký to vlastně je hrát RPGčko a popisovat svoje akce. Teďka vám ukážu, co všechno v tyhle ty hře najdete a popíšeme si i základní pravidla, takže přestože je ta hra v angličtině, myslím si, že většina z vás nebude mít problém po skouknutí tohohle videa tu hru vzít a normálně odehrát, protože většina těch věcí je buď naprosto jednoduchá angličtina, a nebo je to tady udělaný pomocí různých symbolů, takže na první pohled vidíte, co která věc dělá. Na začátku, jak už jsem říkal, tak si vytváříte svoji vlastní postavu. Na výběr tady máte ze 4, každá ta postava má svoji základní barvu, ale není to tak jednoduchý, jak by se na první pohled mohlo zdát. Nemyslím výběr, ale to, že by byly jenom 4 postavy, protože každá ta postava má několik dalších možností, takže si skutečně můžete postavu vyladit přesně podle svých představ. Máme tady čaroděje, barda, bojovníka a tuláka. A když vezmeme jednu tu postavu, jednu tu barvu, třeba tady čaroděj má modrou barvu, tak za prvý, tady máte první kartičku, kde si můžete vybrat, jestli jste chlap nebo ženská, aspoň takový základ. Takže jednou můžete hrát za chlapa, za ženskou, nemá to žádný herní efekt. Jde v podstatě na váš pocit, za koho hrajete a nějaký obrázek, co jste za postavu. S tím souvisí potom modrá figurka. Každý hrdina tady má svou figurku ve své vlastní barvě. Já si myslím, že mě dlouho modrý nebo jednobarevný nevydrží, si je velmi rychle nabarvím nějak pěkně. Takže to je i, jsou to prostě parádní miniatury i pro RPGčka, pro hru, který se dají nabarvit. Myslím, že měly být zhruba ve stejné velikosti jako figurky pro Dungeons and Dragons. A každá postava má svoji vlastní barevnou 20-stěnou kostku, kterou hází na svoje útoky. Takže to je takový základ, jestli vyberete barvu, postavu, který povolání chcete hrát. V tuhle chvíli já třeba například čaroděje a mám k němu figurku a 20-stěnou kostku. A potom tady je ještě několik dalších karet. První co, tak si vyberu takový podobor toho čaroděje. Tady mám na výběr třeba nějaký tulák, léčitel, tornádo a nebo trickster, nějaký tricker, podvodník, dejme tomu. A každý tohle podpovolání, ten podobor, má totiž svoje vlastní speciální dovednosti. V podstatě jednu. Jednu. Je tady takový krátký popis, jaký zhruba ten čaroděj je. Tenhle ten, jestli je chytrej nebo vychytralej, jestli je
agresivní, protivnej, nebo hodnej, milej, laskavej. Prostě jako popis, jak zhruba tu postavu můžete hrát. A pak je tady jedna jeho vlastnost, kterou může použít jednou v každé lokaci. Lokace si za chvíli ukážeme. A buď to má nějaký efekt, třeba že můžete znova přehodit svoji kostku nebo něco takového. A nebo to je klasický útok, například nějakým kouzlem, že buď můžete zraňovat monstra, anebo třeba léčit ostatní hráče, když tady mám léčitele. Jo, takže si vyberete v podstatě ze 4 podoborů nějakou svoji speciální schopnost, kterou používáte jednou v lokaci. Takže během hry můžete používat asi 4x. A potom si ještě vyberete ze 2 dalších kartiček, kdy každá ta kartička obsahuje 2 vaše útoky. Vlastně 3, pardon. Jsou tam 3 útoky, 2 jsou nahoře takový ty základní jednoduchý. A potom tam je jeden větší, složitější útok. A takže si berete z těchto 2 a ještě ji potom otočíte za určitých podmínek na druhou stranu, čímž se posunete jakoby na druhou úroveň, z první na druhou, a veškeré tyto vaše útoky, které tam máte, tak zesílejí. Ty útoky jsou rozdílný v tom, že to jsou nějaký jednodušší nebo složitější kouzla u čaroděje, u tuláka to můžou být třeba útoky dýkou nebo kuší, u nějakého toho bojovníka to je třeba krátký meč a obouruční meč. Takže máte tam na výběr z několika útoků, tady čaroděj teda ze 3 a mám tady na první úrovni, pokud bych si vybral tuhle kartičku, tak tady mám hořící ruce, magickou střelu a potom iluzi. Hořící ruce zraňují za 1, magická střela za 2 a ty iluze může zraňovat buď za 2, anebo za 1 a ještě na chvíli omráčit nestvůru. Jak tyhle útoky fungují? Úplně jednoduše. Rovnou každého toho útoku máte napsaný, kolik musíte hodit na ty 20 stěnné kostce, abyste zasáhli. Takže tady třeba hořící ruce jsou 5+, takže když si vyberu, teď se sílám kouzlo hořící ruce, hodím 20 stěnkou, hodím větší číslo než 5, na 5 včetně, tak jsem zranil za ten jeden život na druhý úrovni, pak od 5 vejš je meteorická bouře a zraním za 2. Pokud si vyberu, že budu střelit magickou střelu, musím hodit 12 a víc. Takže si vždycky nejdřív vyberete útok, co chcete jakoby sesílat za kouzlo, nebo čím útočit, a potom házíte kostku, jestli se vám to povedlo nebo ne. U toho třetího, tam je pak několik stupňů, třeba tady ta iluze 1 až 10, nestalo se vůbec nic. 11 až 16 zranil jsem za 2, a od 17 vejš jsem zranil za 1, ale na chvíli jsem omráčil nestvůru. Takže úplně jednoduchý pravidla, ze 3 karet si postavíte postavu, a potom tam máte konkrétní útoky, které můžete používat v bojích, všechno to je hod 20 stěnkou a nějaký zranění nebo nějaký efekt. To je všechno, co se týká vytvoření postavy a jakým způsobem postava hraje. Další část hry je, kde se hraje. Hraje se ve Forgotten Realms a jsou tady 4 lokace na takových jednoduchých kartách, které poskládáte za sebe. A máte z toho v podstatě takovou kampaň, kdy vaše družina prochází jednu, druhou, třetí a čtvrtou lokaci. Ty lokace tady jsou Hora Hotenou, Gontlgrim, Zelený les, Neverwinterwood a Neverwinter, neboli Letohrad. Takže máte tyhle 4 lokace. Pro každou hru je můžete poskládat v libovolném pořadí. Můžete si je seskládat, jak chcete, takže nezáleží v podstatě na tom, v jakém pořadí je ty hráči procházejí. A na každý ty mapě, když na ní dojdete, tak to je jedna lokace, takže tu svoji speciální schopnost můžete použít jednou v téhle mapě. Ta mapa je složená ze 3 základních políček, kde jsou nějaké základní setkání. Protože ke každé ty lokaci je ještě speciální balíček karet, který si zamícháte a vždycky, když přijdete na jedno tohle volné políčko, tak otočíte jednu tu kartu a vidíte, co tam došlo, na jaké setkání tam došlo. Takže tady jsou 3 základní setkání. Potom 4. políčko je boj s nějakým bossem tyhle lokace. K tomu si něco řekneme za chvíli. A pak tam jsou ještě 2 vedlejší políčka, na který vaše družina může vstoupit. A tam 100% probíhá souboj. Na těch klasických setkáních to může být i nějaký mírumilovný setkání, ale tady stranou vždycky dochází k souboji. Co se týká těch lokací, otočíte kartu a hraje to celá družina zároveň. Takže celá vaše družina je na prvním políčku, pak se celá družina přesune na druhý, pak na třetí, pak na čtvrtý. Takže vaše družina vždycky zažije to jedno setkání na tom jednom políčku.
Proto je to poměrně rychlá hra, protože jsou 4 lokace a na každý ty lokaci jsou v podstatě 4 setkání. Jo? Takže 16 setkání jste na konci hry, je to taková fakt prostě oddechovka třeba na hodinku. Ale vždycky ta jedna postava, jedna samotná, se může rozhodnout, že půjde na to vedlejší políčko a tam si zabojovat. To klidně může, jde tam sama, potom se zase vrátí zpátky k celý svý družině a odehrajou tu další setkání. Tohle myslím, že může udělat každá z vašich postav, takže některý můžou jít předem, nebo všechny můžou vymetat všechny tyhle ty vedlejší políčka, protože tam nabíráte zlaťáky, poklady, monstra zabijíte a podobně. Tak, to by bylo, co se týká lokace a jak funguje. V podstatě jenom projdete po těch jednotlivých políčkách celá družina zároveň. Ale jak jsem říkal, každá ta lokace obsahuje karty setkání. Jsou v podstatě dvou druhů, buď to je nějaký klasický setkání, to má modrý pozadí, anebo to je monstrum, to má hnědý pozadí. A když si to rozdělíme, tak ty monstra potkáváte na těch vedlejších, jenom monstra, a na těch hlavních můžete potkat kterýkoliv z těch dvou. Buď monstrum, anebo klasický setkání. Co je důležitý vědět, ty obrázky jsou nádherný. Dobře, není to důležitý vědět, ale je to dobrý vědět. Ta grafika je fakt parádní, je to nádherně namalovaný, takže karty graficky vypadají skvěle. A co se týká těch setkání, tak boj s monstrem je v podstatě úplně jednoduchý. Říkali jsme si, že vaše postava má nějaký 3 útoky, vždycky si vybere v každém kole, který zvolí, hodí 20stěnkou, buď se trefí nebo netrefí, a monstru postupně ubývají životy. Stejně tak vaší postavě můžou ubývat životy. A jakmile je monstrum nebo postava na 0 životech, tak umírá. U těch postav to je složitější, nebo spíš jednodušší, protože neumřou hned, můžou se samozřejmě v dalším kole nějak oživit, takže tady nedojde k tomu, že byste na 3. lokaci, že by vaše postava umřela a vypadla ze hry. Pokračujete normálně dál, ale monstrum teda prohraje a končí. Každý to monstrum má zase nějaký svůj útok, většinou nějaký základní, a monstra tady mají černou 10stěnku, kterou házejí na útoky, a třeba tady chazma, tak 1 a 4 nezasáhne, 5 plus zasáhne za jedno zranění. Potom, co ho porazíte, tak získáváte jeden zlaťák za tohle monstrum. Během hry získáváte zlaťáky, hromadíte je každý sám za sebe a ty se vám později budou hodit. Tak a občas tam je třeba i nějaká speciální vlastnost, třeba tady je odolná proti magii, takže tady je -5 na všechny útoky kouzlama. Má tato potvora. Co je zajímavé, tak je to, že tam potvora útočí na každého, kdo útočí na ní. To znamená, není to o tom, že by 4 hráči zaútočili a pak by jednou zaútočila potvora na jednoho z nich. Ale v každém kole hráč zaútočí na potvoru, potvora zaútočí na hráče. Druhý hráč zaútočí, monstrum zaútočí. Jo, takže je to takhle, každý s každým si dají nějaký zásah, buď se trefí, nebo se netrefí. Co je zajímavé, tak jsou tyhle ty druhý náhodné setkání, dejme tomu. A to proto, že tady se právě často hraje na nějaký to vypravěčství. Zatím to všecko byla fakt deskovka. Vybrali jste si karty, máte útoky, hodí kostkama, přicházíte o životy. A tyhle modrý setkání jsou o tom velmi často, že někdo popisuje, co se děje. Například tady byla nějaká karta, z kopce se řítí vozík naložený zbožím a vyděšený vozka ječí. Popište, jak tuto situaci vyřešíte. A každý z těch hráčů popíše svůj vlastní způsob, jak zareaguje. Uskočím, skrčím se k zemi, pokusím se zastavit ty koně, pokusím se vyskočit na ten jedoucí povoz, abych ty koně zastavil opratěma. Prostě vymýšlej svoje vlastní varianty a ten, kdo v tu chvíli je ten vypravěč, tak rozhoduje třeba, kdo z nich našel nejlepší nebo nejzajímavější nebo nejvtipnější řešení, a podle toho za tyhle setkání zase může dávat zlaťáky, a nebo tady jsou občas nějaké setkání, kde si vybíráte, že nebo třeba, že přijete společně s něčím a pak se hází kostkou, jestli váš plán vyšel nebo nevyšel. Když vyšel, třeba se vám vylečí nějaký život, když nevyšel, přijdete o nějaký životy nebo o zlaťáky, nebo najdete nějaký monstrum, který vás prosí o pomoc a vy se můžete rozhodnout, pomůžu mu nebo mu nepomůžu. A řeknete si, pomůžu mu, to mě nic špatného nemůže udělat, a bude tam napsaný, jestliže jste mu pomohli, přišli jste o polovinu zlaťáku, protože vás okrad a utek. Pech. Takže tímhle způsobem tady jsou dělané náhodné setkání,
A proto si myslím, že to je výborná věc pro nováčky, který chtějí třeba zkoušet RPGčko, protože tady máte jasně danou situaci, jasně dané okolnosti a řeknou vám, vymyslete nějaké řešení a popište ho. Jednou, dvouma krátkýma větama klidně. A nebo se můžete rozpovídat, jak chcete. Ale je to taková průprava a vtažení do tohle světa RPG, abyste se naučili přemýšlet o svých postavách, vymýšlet, co by ta postava udělala a nějakým způsobem to popsat, což je naprosto super. Každá dobrá hra musí mít dobrýho záporáka. Takže řekli jsme si, kdo hraje, kde se hraje, a teď je důležité, jak i proti komu hrajete. Hrajete v podstatě proti hře, pokud budete hrát v těch hráčích, kdy jeden dělá PJ, tak proti němu, který ovládá monstra. Na začátku hry se zvolí jeden hlavní boss, jsou tady zase čtyři na výběr. Máme tady nějakého zeleného draka, krakena, ohnivého obra a beholdera zřícího. Takže na začátku zvolíte jednoho z nich, že je hlavním záporákem tyhle hry, nebo ty jedny kampaně, kdy to jednou jdete projít celý. A každý z nich má vzadu 20 životů, který mu musíte ve finálním souboji ubrat, abyste ho zabili, porazili a vyhráli tu hru. A má tam zase nějaký svůj vlastní útok na ty hory 10 stěnkou. Jo. 1 až 2 netrefil, a pak tady zraňuje za 1, 3 až 5, 6 až 9 zraní za 2, a když hodí 10, tak zraní za 4 nějakého toho hrdinu. Takže vyberete si toho hlavního bose, který bude v závěru. Ale důležitý je, že jak jsem říkal, každá ta lokace má svýho vlastního bose, takového strážce brány, kterýho musíte porazit, abyste prošli do další lokace. A to tady je hromádka takových menších potvor. Třeba tady je krakení kněz a banda zombíků, smrtící polibek a tak podobně. A to jsou takový bosové, který jsou tři ke každému z těch hlavních bosů, jeho poskoci. A podle toho, kdo je hlavním záporákem, ten je na konci ty čtvrtý lokace, tak vyberete ty jeho tři poskoky a dáte je jako strážce brány do každé ty menší lokace. Takže v ty lokaci družina přijde první náhodný setkání, druhý náhodný setkání, třetí náhodný setkání a pak porazí šéfa ty lokace, toho gatekeepera, strážce brány. Když ho porazí, přesouvají se do druhé lokace. Druhá lokace to samý, třetí lokace to samý a ve čtvrtý lokaci je ten hlavní boss. Myslím, že to je skvělá varianta, jak udělat spoustu různých kombinací, protože můžete vybrat ze čtyř různých bossů, poskládat v různém pořadí ty čtyři lokace. Každá ta lokace má celý balíček náhodných setkání, takže tam pokaždý narazíte na něco jiného, na jiný monstra, na jiný setkání náhodný, který jsou nebojový k tomu sociální interakci. A hlavně ještě pokaždý si můžete postavit nějakou jinou postavu, než jste hráli minule s jinýma útokama, s nějakýma jinýma kouzlama nebo něco takového. Takže si myslím, že na to, že to je desková hra, tak to má spoustu různých variant a variací, jak se to dá poskládat, aby se to neomrzelo po dvou, po třech hrách. Jo, nemyslím si, že to je něco, co byste hráli pětkrát za večer, to asi ne, ale na to, abyste si to jednou za měsíc odehráli jedno to sezení a pokaždý jste ho poskládali trošku jinak a bojovali proti někomu jinému, tak si myslím, že to je úplně skvělá varianta, jak si zahrát něco jako RPGčko a naučit se vypravovat a hrát RPG styl v deskové hře. Mluvili jsme tady taky o nějakých zlaťácích, životech u vaší postavy, postupu na vyšší úroveň, takže teď vám řeknu, jak tohle funguje. V podstatě ve chvíli, kdy zabijete nějaký monstrum, nebo vyřešíte nějakou tu situaci těch náhodných setkání, tak dostáváte zlaťáky. Kdykoliv ve vaší hře můžete nakupovat za ty zlaťáky. Je tady k tomu kartička a zase je to hrozně jednoduchý. Jestliže zaplatíte 5 zlaťáků, tak se z první úrovně posunete na druhou úroveň. Víc úrovní tady v tuhle chvíli není, skutečně jenom z ty první na druhou, ale ono to chvíli trvá, než každá vaše postava, každá ta postava těch dobrodruhů nazbírá 5 zlaťáků, takže to tak jako na druhý, na třetí lokaci se dostanete na tu druhou úroveň, abyste do finálního boje šli co nejsilnější. A potom za 3 zlaťáky si můžete kdykoliv koupit nějaký magický předmět. Je tady celá hromada magických předmětů, který vám pomáhají v vašem boji, abyste mohli dělat silnější útoky. Většinou těch magických předmětů zase můžete použít jednou v lokaci.
Takže není to o tom, že byste si koupili nějaký magický předmět, nějaký magický meč, který dává plus 2 k útoku a měli byste to každý váš útok. To ne, většinou můžete to použít fakt jako jednou v celý ty lokaci, ani ne během toho jednoho setkání. Takže za 3 zlaťáky si koupíte nějaký magický předmět a jak jsme říkali, pokud vaše životy klesnou na nulu, což je takovýhle držátko, který je na 10 životů a pokaždé, když dostanete zranění, tak vám to postupně klesá. A když to klesne na nulu, tak přijdete o všechny zlaťáky, který máte nazbíraný, v podstatě utratíte za nějaký jakoby vyléčení a vrátíte se zpátky na 5 životů. Jo. Takže to jsou v podstatě 3 věci, které můžete ze zlaťáky nakupovat. Předměty, úroveň, anebo je zahodíte, abyste se vyléčili po tom, co jste umřeli. Pokud přestoupíte na vyšší úroveň, tak se vám automaticky vrátí počítadlo nahoru na 10. Takže i kdyby vám zbýval poslední život a vy jste utratili zlaťáky za to, že jdete na vyšší úroveň, tak se uzdravíte zpátky na 10 a můžete pokračovat. Kromě těchto magických předmětů, který můžete nakupovat, tak tady ještě na začátku si vyberete nějaký balíček, který znáte asi z D&Dčka, pokud jste ho někdy hráli. Jsou to takový ty klasický balíčky, jako obchodnický balíček, lovecký balíček, bavičský balíček, průzkumnický balíček a tak dále. A je to balíček, u kterého máte v podstatě napsaný nějaký 4 předměty, které v něm jsou. Lucerna na volej, tady kostka mídla, hromada map, inkoust, jo, balíček na převlečení a tak podobně. Prostě 4 předměty a v některých těch lokacích je ikona tohodle balíčku a vy, když tam chcete popsat a vyřešit nějak tu situaci, tak byste měli použít nějaký z těch předmětů v tom vašem balíčku. Zase to je něco, co vám dává možnost být víc kreativní, zapojit něco dalšího do ty vaší hry. Takže na začátku si ještě vyberete takovýhle balíček, ten už si během hry potom nedokupujete a používáte ho jako další předměty ve vaší hře, když popisujete, jak řešíte některé náhodné setkání. No a to je všechno. Všechno během nějakých 20-25 minut jsem vás tady naučil celou tuto deskovou hru. Teď už není problém zajít na Fift, odkaz teda dole pod videem, koupit ji a bez problémů si ji zahrát, protože fakt ty pravidla jsou rychlý, jsou jednoduchý, není tam nic složitýho, je tam pár kostek, kterýma se hází, pár symbolů, kterýma zraňujete, léčíte a nebo za to dostanete minci, nic dalšího tam taky není. Jsou tam nějaký výjimky, jo? Je tam ikona, kdy omráčíte monstrum a to znamená, že prostě jedno kolo to monstrum neútočí. Jo, fakt nic složitýho, nic, co byste museli dlouze rozebírat, nic, nad čem byste museli zdlouhavě přemýšlet. Je to rychlá oddechová hra, která vás přiblíží k RPGčkům, kterou si myslím, že si užijete, graficky, vizuálně vypadá moc hezky. Je pravda, že má takový trošku styl těch deskových her 90. let. Když jsem měl poprvý obrázek, tak jsem myslel, že to je možná 10-15 let stará deskovka, než jsem zjistil, že je vlastně jakoby nová, jenom je v tomhletom stylu. Ale to mě vůbec nevadí, mně se to líbí, já mám rád toho starého Hobita, starý Talisman, tyhle všechny věci, takže to, že mají tuhle tu novou hru, tomhle starým oldschoolovým 90-kovým feelingu, který mě připomíná třeba nějaký starý počítačový hry, tak z toho jsem nadšený, mám z toho radost, fakt se mi to líbí. Takže tuhle hru já si luxusně užívám a občas prostě, když není čas zahrát si D&Dčko, tak s kamarádama vytáhnout tuhle krabici a odehrát si aspoň takovýhle rychlý dobrodružství. To je podle mě ideální volba. Tak jo, díky, že jste sledovali tenhle rozbor deskovky, díky Fiftu, myslím, že v těchto rozborech budu pokračovat dál, další na řadě tady je Castle Ravenloft, mrkněte se na Fift, mají toho fanshopu spoustu, nejenom deskový hry, ale i k RPGčkům a hlavně spoustu věcí pro vyplnění vašeho volného času, různý Rubikovy kostky hlavolamy, kendami, je tam toho hrozně moc, mají taky zajímavý YouTubeový kanál, odkaz na něj taky najdete dole pod videem, já jsem pro ně dělal nějaký rozhovory o Dungeons & Dragons. Takže můžete mrknout na mě a my se na mém kanálu uvidíme zase příště u dalšího videa.